Kit Kat Club. Nejoblíbenější song na albu Tiramisu? A hromady. Jak se cítíš po vydání alba? Cítím se odlehčeně a příjemně, zároveň unaveně a skibidivně. Co je nejlepší nabití v kapele? Spousta srandy a kámoši. Co je nejhorší nabití v kapele? Spousta chlastu a kocoviny. Čím jsi chtěl být jako malý? Popelářem. Jak bys pojmenoval svou loď? Naděje. Je pro tebe důležitější text nebo hudba? Hudba. Vysněná kapela na společné turné? Koblížci. S kým bys nejradši udělal feat? S Hektorem. Co na sobě miluješ? Vlasy. Svetě na sobě něco? Lenost. Za co jsi vděčný? Za kámoše. Na to. Okay. Crazy. Wow, otázky na tělo. Ready? Yes, bros. Okay. Mám tlesknout, já už jsem tleskl. Tlesknul. Nejoblíbenější song na albu? Cringe outro. Jak se cítíš po vydání alba? Jako mega hvězda. Čím jsi chtěl být jako malý? Mega hvězdou. Jak bys pojmenoval svou loď? Skibidi babidi. Zemřel bys radši za 3 roky slavnej, nebo za 10 let neslavnej? Za 3 roky slavnej. Co na sobě miluješ? Co všechno na sebe miluji? Asi to, že jsme to pořád nevzdali. Co tě mrzí? Mrzí mě, že jsou války a umírají lidi, kteří si to nezasloužejí. A umřelo jich už hodně, co si to nezasloužili. Koho bys chtěl na feat? Andreje Babiše. Kde si vidíš za 2? Na postu premiéra České republiky. Co tě přitahuje na ženách? Prsa hlavně. Za co jsi vděčný? Za vás, kluci. Dobrý, akorát mě teda totálně zabil, ty vole. To jsem nečekal teda. Vidím jednotlivý vousky. Okay, takže okay. Asi odpovědím. Tak můžeme? Mm-hmm. Ready. Jaká je tvoje nejoblíbenější písnička na albu? Nevím, neřeším. Chápu. Čím jsi chtěl být jako malý? Chvilu vojákem, což je... Vojákem. Chvilu. Vysněná kapela na společné turné? Praga Union. Co na sobě miluješ? Vousy. Bál ses někdy o život? Jo, ale nevím kdy. Já taky ne. Jak bys pojmenoval svoji loď? Architekt. Kdy tě Dan nejvíc vytočil? Nedávno mě vytočil, když jsem řekl, že miluju svoje boty, a on mi řekl, že kdybych je miloval, tak si je umiju. Koho bys chtěl na feat? Kateřinu Marii Tichou. Nice. Je pro tebe důležitější text nebo hudba? Kombinace obojího. Za co jsi vděčný? Za teď. Jaké místo na těle máš nejraději masírované? Mám hodně rád hlavu, záda, ramena, nohy. Zadek. Nice. Co that's it? Okay. Thanks, man. Thank you, too. Slap. Lojzo, jaký je nejoblíbenější song z alba Tiramisu? Hele, album Tiramisu beru jako celek a nemám jako, prostě je to pro mě jako celek, nemůžu takhle rozdělit a kdykoliv slyším jakoukoliv písničku z toho, tak si jenom pochvaluji, jak dobře to zní a jsem s tím spokojený. Okej, okay. Jak se cítíš po vydání alba?
Cítím se tak, že si vzpomenu na to, že kdysi dávno jsem to dodělal a vzpomínám na to spíš, jak jsem se cítil dřív, že už je to pro mě takový jako vzdálený, jakože už jsem na to aj skoro zapomněl, ale takže jsem rád určitě, že je to venku, protože už prostě konečně lidem ukážu to, na čem jsem třeba jsme rok tady dělali, je to jako určitě je to super pocit, minimálně. A co bylo nejtěžší na produkování alba? Určitě shodnout se všema, jako prostě něco, co vyhovuje všem, to bylo určitě to nejtěžší. Čím jsi chtěl být jako malej? Už si to nepamatuju. Spousta věcí mě napadala, ale to byly takové myšlenky jako Skibidi Babidi. Další otázka, Skibidi nebo Babidi? To je zase pro mě takový celek, jako jedno není bez druhého. Pro mě. Za co jsi vděčný? Za co jsem vděčný? Za to, že tak jako se v životě soustředím na to, že dělám jako to, co mě fakt baví. To prostě učil se cítím dobře a dokážu to postupně se učit jako rozlišovat. Jakože poznám, když postupně, že něco už jako u něčeho se necítím tak dobře, ale jako samozřejmě to postup jako učíme se to všichni, že jo, ale jako myslím si, že mi to začíná už jít aspoň odlišovat, takže si to dokážu trošku líp prostředit v životě. Jaká je vysněná kapela, se kterou bys chtěl jít na turné? Vysněná kapela? Asi kapelu žádnou vysněnou teďka v tuhle chvíli nemám. Je něco, za co se na sebe zlobíš? Asi ne, že bych se úplně zlobil, ale občas si říkám, že bych mohl být trošku víc jakoby odvážnější a víc jakoby sít za svým, jako něco mě napadne a to udělám, jakoby, ne. Nemít tam takový to a co kdyby a takový ty myšlenky, takže asi bych se za sebe zlobil, asi se na sebe zlobím za to, že jako to občas jako vycouvám z něčeho, tak. Kdyby jsi musel vybrat, byl bys raději slepý nebo hluchý? Kdybych si jako musel vybrat, tak slepý. Tvoje nejoblíbenější jídlo? Moje nejoblíbenější jídlo? tak to je těžký, ale teďka jako i když dřív jsem třeba vůbec jako nejedl živočišné věci, teď mě fakt zachutnaly prostě sýry. Třeba jako kozí sýr mi strašně chutná teďka. Brinza. Radši jedno nebo 10 dětí? 10. Kde se vidíš za 2 roky? Nevím. Decid. Skibidi bap. Nice.